8 veľkých cien, za nami 16 pred nami. Vítajte pri sledovaní 14. tohtoročnej boxovej uličky denníka N. Ja som Laco Urban a o veľkej cene Monaka sa budem rozprávať s komentátorom projektu F1 na Nova Sporte 5, Pavlom Fablim. Pavel, vítaj po dlhšom čase opäť. Ahoj, ahoj. No na začiatok máme také povinné jazdy, zo pár oznámov, teda opäť vás pozývam do našej facebookovej skupiny s názvom Boxová ulička. A takisto nás môžete sledovať na YouTube, v podcastoch alebo v aplikácii denníka N, ale aj na sociálnych sieťach Pavla pod menom Pavel Počiarkovník Fab, mňa pod menom Laco Urban F1, prípadne Boxová ulička. No a táto epizóda bude aj s fotkami od Ivana Oleho, ktorý si pre vás pripravil aj také prekvapenie. Súťaž o malý suvenír z Monaka, viac sa dozviete v priebehu dnešnej epizódy. No a stále môžete za Boxovú uličku hlasovať aj v ankete Podcast roka. Odkaz na hlasovací formulár nájdete v popise tejto epizódy a hlasovať môžete do konca mája, to je teda ešte pár dní. No ale poďme myslím si, že k dôležitejším veciam, ako sú tieto veci. Poďme k veľkej cene Monaka. Ešte pred ňou Formula 1 a spoločnosť Disney ohlásili spoluprácu na budúci rok. Ústrednou postavou má byť myšiak Mickey a jeho priatelia, takže to bude asi celá perepuťa. No a ktorí by sa teda mali objaviť v F1 a platí to aj opačne. F1 sa potom v nejakej forme predstaví v rámci projektov spoločnosti Disney. No tak ja mám takmer 4-ročnú dcerku a Disney a tieto veci sú u nás veľmi aktuálne, tak ja sa už fakt teším, kedy sa toto prejaví, kedy sa tam prejaví aj Formula 1. Já jsem podle jedné promofotky se lekl, že ústřední postavou bude Roman Grosjean, ale tak se na druhou stranu, proč ne? Tak možno on je jeden z priateľov. Pomohl promovat. No, ale jo, tak samozřejmě, protože jsme rádi, hele, třeba můj 4letý syn Formule 1 úplně miluje, strašně se do toho zažral, a to aniž bych to nějak já jako sám ze své strany tlačil, takže jsem rád, strašně to má rád normálně a mě strašně třeba baví, jak že jo, on si tak jako hraje, já jsem mu ještě koupil nějaký formulky, takže si doma jezdí a mě hrozně baví, když pak třeba odkomentuju nějaký závod, přijdu domů, on se ptá, co se dělo, tak mu třeba ukážu highlighty a koukáme na to a stane se tam třeba nějaká jako třeba nový typ skutečnosti, který ještě jako nezná. A on to pak začíná zakomponovat do těch her. Normálně tohle se stalo, tohle nedávno v Miami. Jak vlastně Antonelli, já už nevím s kým, v boxech vlastně se tam vlastně vystrčili a Antonelli vlastně nedokázal zajet do boxů a musel s Verstappenem, jo, a musel vlastně objet ještě jedno kolo a tu zastávku absolvovat o kolo později. A člověče, přijdu domů a ten můj Vojtík si takhle hraje s těma formulema a teď. A tady to Mercedesu nevyšlo, nezajel do boxu, minul garáž a musí jet ještě jedno kolo. A já to koukám a říkám, to je úplně fantastický. Takže chci tím jako ukázat, že ano, i malí děti to vnímají, žijou tím, jsou nadšený, no tak proč jim nedat seriál? Super, já se těším. Presne tak, no moja dcerka takisto akože pozná jazdcov, pilotov, pozná Ayrtona Senu, lebo za sebou mám taký obraz Senov. No ale nechcem kopírovať iný podcast denníka N, Otcovia v plienkach sa volá, môžete za ňo takisto hlasovať v ankete Podcast roka. Ale možno taká celkom fajn vsúka. No ešte pred víkendom sa jazdci zúčastnili na premietaní filmu F1, ktorý bude mať premiéru o mesiac 27. júna. No a samozrejme boli tam aj piloti, nie všetci. Carlos Sainz o filme povedal, že si ho užil, že môže osloviť nových fanúšikov a širšie publikum. Pre jazdcov, ale novinárov a takých hardcore fanúšikov je to podľa neho príliš americké alebo hollywoodské. No musím povedať, že toto ma vôbec neprekvapuje, pretože presne to som čakal, že asi nejaké takéto bude. Aj keď som to samozrejme nevidel, Pavel, ale asi to neprekvapíme, nie? Že to bude americké a hollywoodské. Veď aké by sme to chceli, keď to má byť vlastne pre široké masy? Nemůžu to tolik komentovat, jaké to bude, no ale takhle, jako není to dokument, jo, jako je to hollywoodský film, takže samozřejmě, jasně, bude to mít nějaké vtipné nepřesnosti, pojďme si to užít jako film, jako příběh, jak to bude odvyprávěné, natočené, jasně už v ukázkách jsou vidět některé trošku úsměvné třeba dynamiky jízdy, jasně, ale prostě pojďme to brát tak, jaké to je, a dokud to nebude, řekněme, úplný nesmysl na styl některých starších filmů, které vznikly, tak si myslím, že jako proč ne, já jsem strašně rád, že to je fakt film už vysloveně natáčený v živém prostředí Formule 1,
opravdu v profesionální aktivní koprodukci, takže to je co nejvěrnější to de facto může být, ale pořád to musí fungovat jako hollywoodský film pro lidi, kteří vůbec na Formuli 1 nekoukají. Na to prosím vás nezapomínejme. To je strašně důležité. A pojďme si to užít jako tu show, pojďme si to užít jako herecké výkony, jako odvyprávěný příběh. Vlastně si pojďme my jako fanoušci Formule 1 užít to, že budeme sledovat, které všechny záběry půjdou poznat, které třeba se famózně povedlo přemaskovat na něco jiného, jako třeba, já nevím, onboardy z reálného závodu, které jsou přebarvené na Apex GP a tak dále. Takže si v tom najdeme takovéto svoje, pobavme se nad tím, ale dejme tomu kredit za to, co to je, a ne za to, co to není, že jo, samozřejmě. Takže já se hrozně těším. Eh, eh, Myslím si, že jako, jsem fakt rád, že něco takového prostě vzniklo. A ja takisto, no kým tam nebude nekonečné radenie nahor a nadol, tak to bude určite krok vpred. Ale úspech predpovedá filmu aj Esteban Ocon, podľa ktorého je to zďaleka najlepší film o motošporte, aký videl. Tak. Ale nechtiac prezradil novinárom, ako to celé vo filme dopadne, ale nechcem vám to teda pokaziť, ani to čakanie, ani ten zážitok. A Ocon vlastne až následne, keď povedal niečo v súvislosti s poslednou scénou alebo poslednou takou dôležitou udalosťou vo filme, tak zistil, že novinári ten film ešte nevideli, tak hneď potom zmenil tému. Pochválil producenta Hamiltona, ktorý sa podľa neho snažil, aby to vyzeralo čo najrealistickejšie, a Lando Norris po zhliadnutí povedal, že to bude lepšie ako Drive to Survive, takže som zvedavý. Mimochodom, Lewis Hamilton prezradil, že po produkovaní alebo spoluprodukovaní toho filmu má už viacero námetov a niektoré sú už aj rozpracované, ale pokiaľ viem, tak nie sú to námety z prostredia F1 alebo motošportu. Vraj myslím, že 2 z tých projektov súvisia s nejakými animovanými záležitostiami a tak ďalej. No ale na tom súkromnom premietaní chýbali 2 jazdci. Ty si chcel, Pavol, niečo povedať? Ještě mně přišlo vlastně docela milé, jak Hamilton říkal, že byl nervózní, protože koukal kolem sebe, když v tom kině byl, a koukal kolem sebe, jak to ostatní přijmou, protože on de facto v tom má prsty. On pomáhal jakožto ten odborník, který radil produkčnímu týmu, aby to bylo co nejvěrnější, a tím pádem tak trochu může za to, jak ten film bude vypadat a jak vyzní. Čili v podstatě on šel do toho kina nervózní, jako jak se na to ostatní budou koukat, že kdyby řekli, no tak to je úplná pitomost, tak on vlastně se bude připadat trošku jako, no tak jako já jsem tomu nezabránil, že jo. Takže šel do toho s tímhle pocitem, ale jestli si to chválili, takže si myslím, že ve finále to z něj trošku spadlo. No, ako som zvedal, tak chýbali tam 2 jazdci. Max Verstappen medzi tým na Twitchi streamoval svoju jazdu na simulátore s takým ružovým volantom a pod menom Franz Hermann. No a Max sa potom v Monaku to vlastne komentoval, takže FOM vedelo o tom, že on tam nebude, že to nebolo povinné a že on si ten svoj voľný čas môže ho stráviť tak, ako chce. A chýbal tam aj Lance Stroll, ktorého sa takisto pýtali, že prečo vlastne tam nebolo, a on povedal, kvôli nejakým veciam, ale že si to určite pozrie, a aj Verstappen povedal, že príde taký čas, keď si to, povedal, že v istom bode si to pozrie. Niečo také, no dobre. Veľká cena Monaka mala prvýkrát vo svojej histórii titulného sponzora. Spoločnosť Tag Heuer, išlo o súčasť miliardovej zmluvy so skupinou LVMH, ktorá má s F1 10-ročnú zmluvu. No ale o mnoho dôležitejšie je to, o čom sa hovorilo už pred víkendom, a to boli pneumatiky, respektíve 2 povinné zastávky v boxoch. Ono v podstate ani nešlo o to, že to boli 2 povinné zastávky v boxoch, ale jazdci museli mať obuté 3 rôzne sady pneumatik. A pomohli, Pavel, podľa teba tieto 2 povinné zastávky v boxoch pretekom Monaku? Dobre. Ja som mal... To máme rychlý dneska. Áno, ja si myslím, že za 20 minút sme vybavení. Ne, tak já Zavedeme musím nový říct, formát, možno taký akože short story. Převeče, veď, jakože podcast do 3 minut, nebo něco, to bychom mohli zkusit. Mikropodcast alebo nanopodcast, dobre. Tak já jsem vlastně, když jsem poprvé o tom nápadu slyšel, tak říkám, když všichni udělají to stejný, teď jako to bude nuda. A tak nějak mi to leželo v hlavě. Vlastně jsem tomu ani nevěnoval pozornost. Až v tom build-upu před Monakem jsem se zpátky k té myšlence vrátil. Do té doby jsem ji úplně odsouval na nějakou, ani ne druhou, ale 10. kolej. Protože jsem si říkal, to prostě
Jako co z toho chceme vykoukat? Je to Monako. No. A pak tak jako před tím víkendem v tom build-upu začaly kolovat ty různé teorie a co by se mohlo stát. A ty divoké potenciální strategie. A takové to najednou, že i v pedoku všichni, když se tam člověk vlastně ptal, tak nikdo vlastně jako nebyl schopen dát definitivní odpověď a nikdo pořádně nevěděl. Říkám si, tak ono by to vlastně za určitých okolností mohlo přinést drama s tím, že vlastně nikdo neví, každý bude mít nějakou simulaci, nějakou představu, ale co když se ty představy prostě minou, nestrefí, trošku rozhází, vpadne do toho nějaký dramatický prvek, možná počasí, před víkendem to trošku vypadalo, že by se něco mohlo dít, nebo nějaký nečekaný safety car, jsme v Monaku, no ale tím, že nic z toho se nestalo, tak se vlastně nic nestalo a skončili jsme zpátky u toho, že všichni udělali to samé a vlastně ti, co něco zkusili, se vlastně spálili, víceméně. A když se na to člověk podívá znovu trošku s odstupem, tak si řekne, ať je to Monako. Jako jsou to 2 metry široká auta v super úzkých uličkách. Jako co tam chceme vymyslet? Nie, no dostaneme sa ešte aj k tým ďalším veciam, ale trochu neskôr. Ja neviem, mal som pocit, že je to celé jeden veľký chaos, najmä keď sa tam, myslím, ešte v prvej polovici ocitla tá vedúca skupina medzi jazdcami so stratou jedného kola. Ja v tej chvíli som nevedel, že kto je kde, čo sa tam deje. Fakt pre mňa to bol čistý chaos a myslím, že Martin Brandl povedal, že sa mu to nepáči, pretože sa tá pozornosť sústreďovala vyslovene na tie samotné zastávky v boxoch a nie na pretekanie ako také. No, podľa mňa to tiež nefungovalo tak, ako to No, bolo zamýšľané. Prepáč, už iba posledná veta, že aj Frederik Vasseur po pretekoch povedal, že on to povedal tak, že pre tento šport to bola katastrofa. v tomto případě souhlasím s tím, jak to vlastně vyšlo teď. Já jako několik poznatků. První ten, že když jsme to vlastně komentovali, ten závod, tak po nějaké polovině jsem tak seděl, už trošku rozmrzelý a říkám si, je to vlastně strašně chaoticky podané to, že se neděje nic. No, presne Takže tak. strašně jsme se museli jako v myšlenkách namáhat a nadřít na to, abychom vykoukali z toho lifetimingu to, že nedošlo prakticky k žádné změně. Spousta rozjetých věcí, možností, taktik, strategií, až trochu některých až jako neplech. A tak člověk do toho koukal, teď tam někteří zkoušeli různé vychytávky a člověk pořád si věděl do toho pořadí a říká, ale teď je to pořád stejný. Tady je to rozjeté tohle, tihle ztrácí, ten byl v boxech už dvakrát, ten ani jednou. Všichni jsou pořád tam, kde byli. Jo, vlastně jako, a teď čím dál tím víc ten závod pokračoval, říkám, a ono se to ani nepotká. To se jenom bude rozpadat dál a dál a nezmění se vůbec nic. Um, jo, vlastně souhlasím s těmi názory, co jsi zmiňoval. Takhle, musím tomu ještě nechat jednu věc. Už před tím víkendem nebo před tím závodem jsem si říkal, na jednu stranu je to vlastně jako se sprintem, se sprintovým formátem, protože eh, je vlastně sprintový formát úspěšný nebo není? Kdo na to dneska dovede definitivně odpovědět? Obecně se dá říct, že spíš sprint váže negativní reakce, ale měli jsme víkendy, kdy ty sprinty byly fajn, kdy přinesly zajímavé výsledky, kor třeba, já nevím, Hamiltonovo vítězství v Číně například, nebo i řada jiných dalších a můžeme si říct, wow, tak ten víkend dostal trošku nového koření. Bylo to jako fajn. A pak byly víkendy, kde s tím sprintem to bylo všechno vlastně nudné, anebo právě sprint zařídil to, že o to byla nudnější velká cena. Protože dneska s povoleným Park Fermé se dá reagovat na sprint a spravit to nastavení. Dřív zase třeba sprint, že jo, fungoval jako takový mezičlánek mezi kvalifikací a závodem a tak divočina z kvalifikace se srovnala ve sprintu a v závodě už vůbec nebylo co řešit. A přesně tehdy jsem četl nějaký názor, ono se vlastně může stát cokoliv. Můžeme mít třeba 3 super sprinty, po kterých si řekneme wow, tak to je super, to se povedlo, tohle pravidlo je pecka, dáme to na všechny víkendy. A nebo můžeme mít 3 super nudné sprinty, kdy si řekneme, no tak on to vůbec nefunguje. A je to pořád ten stejný formát. A tady je to to samé. Ono to mělo potenciál, jak tu velkou cenu strašně zdramatizovat, tak ji taky úplně hrozně zabít. Stalo se to druhé, protože Monako, protože prostě ten formát není samospásný. Jasně,
vzhledem k tomu, že tam vlastně všichni na sebe reagují, protože musí, protože za normálních podmínek, když se v Monaku snažíte jet co nejpomaleji, tak vy potřebujete něco navíc, co vám trošku jako rozhodí sandál. Takže a vlastně v tom ta dvouzastávková strategie de facto ten potenciál měla větší než jednozastávková, protože když se jede klasicky na jeden pit stop, no tak všichni udělají to samý ve stejný moment a není co řešit. Při těch dvou pit stopech tam trochu může tým zkusit rozhodit strategie, přesně pozdržet soupeře a tak dále, ale tam to chce, aby se něco stalo v momentě, kdy ty strategie jsou rozjeté. Něco. A nepřišlo vůbec nic. A tím pádem ti, co vlastně zdržovali, tak jenom odsouvali ten balík pilotů vzadu a to čelo pole jenom vlastně získávalo spoustu času a ve finále jsme se ocitli v situaci, kdy Max Verstappen jako jeden z mála mohl reálně zkusit overcut na konci, zůstal na trati díl, čekal, jestli nepřijde safety car a věděl, že má úplně pohodlnou pozici, protože pátý Hamilton na něj ztrácel minutu, takže věděl, že on tam bude vyset, co nejdýl to půjde a v nejhorším tam má moře času na to, aby v klidu zajeli do boxu, prostě se vrátili na to čtvrté místo, kde byli a nestalo se vůbec nic. Takhle to taky dopadlo. Áno, no dostaneme sa aj k Verstappenovi, ale poďme najprv k McLarenu, ktorý jazdil so špeciálnym lakovaním a Lando Norris pred víkendom povedal, že trať v Monaku nemá veľmi rád, teda nie keď je v aute, ale užíva si všetko okolo toho. Napriek tomu bol celkom rýchly v FP1 a FP3 tretí, no a v kvalifikácii to bola jedna parádna jazda, získal 11. pole position v kariére, celkovo je 36. v rebríčku historickom. A je to jeho prvá pole position od Austrálie. Žiadny iný pilot mimochodom v histórii Formuly 1 neukončil kariéru s 11 pole positions na svojom konte. Takže Norris verím, že získa ešte niekoľko kvalifikačných víťazstiev. Bola to prvá pole position pre McLaren Monaku od roku 2007, vtedy sa to podarilo Fernandovi Alonsovi. A Norris povedal, že začal jazdiť rozumnejšie, nie rýchlejšie. No a naozaj v sobotu vytvoril nový traťový rekord Monaku, prekonal Hamiltonov čas z roku 2019 o viac ako 2 desatiny a zajazdil vôbec prvý čas vo veľkej cene Monaka pod minútu a 10 sekúnd, konkrétne minúta 9,954, samozrejme počas kvalifikácie. Musím sa priznať, že som to nečakal od Norrisa. A som aj tak trochu rád, že sa mu to podarilo a to ešte to dotiahol pekne aj v pretekoch, že jednoducho to, čo sa mu v posledných týždňoch sa neustále hovorilo o tom, že proste je to v hlave, takže teraz to poskladal a dal to dokopy. Už bylo na čase. My jsme si začali říkat, jestli to Norris v sobě ještě má. My víme, že je rychlý. A to je totiž to podstatné. On v těch předchozích víkendech nebyl pomalý. On nezapomněl jezdit. On pořád byl na úrovni s Oscarem Piastrym a byly jízdy, ve kterých byl rychlejší. Ale co mu začalo dost kriticky chybět, bylo ta schopnost poskládat to pod tlakem v tom kritickém jednom momentě. A o to ve Formuli 1 ve finále jde. Jo, to, že jste rychlí v trénincích, vám nic nepřinese. A velmi často se stávalo, že on prostě ty kvalifikace už nedokázal zajet dobře a v rozhodujících momentech se trošku rozsypal, udělal tam 1, 2, 3 chyby, ztratil 1, 2, 3 desetiny a bylo po všem. A potom z toho samozřejmě Oscar Piastri a dokonce i Max Verstappen dokázali těžit a už to začalo být až jako dlouho od té Austrálie, kdy naposledy vyhrál a kdy se opravdu projevil jako ten, který to všechno dokáže dotáhnout. Protože když se podíváme na Maxe Verstappena, on pořád doručuje. On je prostě téměř 100%, jenom to auto na to nemá. Ale Max Verstappen, když jsme ho naposledy viděli udělat nějakou jako zásadní chybu? U Landa Norrise se to přeci jenom kupí a člověk si říká, to snad není pravda. Tak McLaren už má dominantní auto, myslím si, že je bez debaty, že letos vyhraje titul někdo z McLarenu. Já si říkám, a on to sakra nebude Norris a neodejde ve finále Norris z Formule 1, nevím, za jak dlouho, ale s tím, že se mistrem světa nikdy nestane? Nevím. Ale je strašně fajn, že konečně to poskládal kor na tak těžké trati jako v Monaku, kde opravdu, jak i on sám v pátek řekl, když se ho ptali, kde McLaren ztrácí a McLaren neměl úplně dobrý pátek, tak on říká, to není, že bychom mohli ukázat na jednu věc, že já nevím, že nemáme dostatek přítlaku, nebo máme, já nevím, auto nedotáčivé, nebo cokoliv. To je prostě už kombinace spousty drobných detailů
a jde jenom o to poskládat. To je to strašně důležité, ta harmonie. A tu on konečně našel a bylo hrozně fajn vidět, jak on v té kvalifikaci si vybudoval tu sebejistotu a fantastickým způsobem tu pole position získal novým rekordním časem. A nejenom v kvalifikaci, ale potom taky v závodě, kde v posledním kole on si ještě dovolil zkusit zajet nejrychlejší kolo, přestože dneska se za to už bod nedává. To není frajeřinka, to není prostě, řekněme, extra velký risk, to je prostě jenom projev toho, že on najednou konečně v tom autě tu jistotu má a cítí to a ví, že s tím autem může dělat úplně přesně to, co chce, protože ví, že to auto umí napozicovat tam, kde ho chce mít. A to je to je to, co on potřeboval najít. Jestli tohle udrží, tak začne být zpátky pro Piastriho vážným soupeřem, což by bylo hrozně fajn vidět, protože my se tady celou dobu bavíme o tom, že ano, McLareny dominují v poháru konstruktorů, je to jednoznačně vidět. A doteď ty největší bitvy se odehrávaly mezi nějakým McLarenem a Maxem Verstappenem. Když si vzpomeneme na ty největší souboje dosavadního průběhu letošní sezóny. A pořád mi tam chybí ta peprná vnitrotýmová bitva v McLarenu, kde opravdu by se Piastri s Norrisem řezali o vítězství. To tam letos ještě nebylo. Ne, A bylo by na čase, aby byl víkend, kdy oba dva budou absolutně na hraně svých možností. Oběma ten víkend fakt sedne. A bude to kdo z koho. Na to se těším. To aj ja. To by bolo super. Možno už v Barcelone, uvidíme. No napokon z toho bolo pre Norrisa 6. víťazstvo v kariére, celkovo je 43. v historických tabuľkách, napríklad s Johnom Surteesom, Jochenom Rintom, Gillom Villeneuvom, Ralfom Schumacherom, Sergiom Perezom či práve s Piastrim. Je to jeho druhé víťazstvo po Melbourne v tomto roku. 33. pódium, priebežne 30. s Danim Holmom a Jodym Schechterom a ako si už aj ty povedal, Pavel, zajazdil najrýchlejšie kolo, čo sa mu podarilo 16. krát v kariére v tejto tabuľke, priebežne 24. Aj prvý pilot McLarenu s monackým víťazstvom od Lewisa Hamiltona 2008. Prekonal aj rekord Davida Coultharda a je jazdcom, ktorý odjazdil za McLaren najviac kôl v pretekoch. No a aj on sám vravel, že bol teda očividne spokojný a nadobudol také stratené sebavedomie. Vraj už nikomu nič nemusí dokazovať. A povedal, že najlepšie na tom je, že bude raz môcť povedať svojim deťom, že vyhral preteky v Monaku, keď už sme mali aj také detské okienko. Poďme k Oscarovi Piastrimu. On v FP2 havaroval v prvej zakrute a skončil v bariérach, zapričinil červené vlajky, v FP2 skončil nakoniec teda druhý. Po kvalifikácii nebol spokojný s tretím miestom, najmä s tým, že mnohokrát triafal bariéry. A naozaj počas tohto víkendu sme Piastriho videli tam oblizovať tie zábradlia a tie bariéry veľmi, veľmi často. Napokon z toho bolo tretie miesto, 17. pódium v kariére, celkovo je 62. s Albertom Ascarim a Kekem Rosbergom. Mimochodom jeho 7. pódium v sérii, čo je krásna šnúra. Ale ešte krajšia šnúra je fakt, že získal 34. body po sebe, alebo 34. krát skončil na bodoch, čo je tretia najdlhšia séria v histórii F1. Na druhom mieste je Verstappen, 43 veľkých cien po sebe na bodoch a prvý je Hamilton, 48. On bol vlastne relatívne spokojný, že je stále priebežne prvý Oscar a je prvým austrálskym jazdcom, ktorý vedie priebežné poradie jazdcov aspoň 4 veľké ceny po sebe od Allena Jonesa z prelomu rokov 1980 a 81. Tak Piastri tento víkend naozaj trochu strácal v porovnaní s Norrisom, ale stále si dokázal udržať to prvé miesto. To je zase to, co jsem říkal. To zase není o tom, že Piastri by zapomněl jezdit. To je prostě najednou o tom, že nepovede se vám trefit tu optimální harmonii, nemáte v tom autě tu sebejistotu, něco vám tam tak úplně nesedí, prostě nejste zajedno s tím strojem a pak tam tu poslední desetinu prostě nenajdete. Takže přesně, pak už je to takový ten klasický overdriving, kdy jdete přes možnosti svého auta, kdy v podstatě už to máte moc v hlavě, moc nad tím přemýšlíte a už to prostě nejde tak automaticky, nejde to tak pěkně od ruky, nejde to dohromady a v tu chvíli prostě nemáte možnost být rychlejší než kolega. A je fajn vlastně vidět, že se tohle může dít dvěma pilotům McLarenu. Je krásně tím pádem na tom demonstrováno, co stojí za tím, jet absolutně na té špici. Fakt tam musí všechno do sebe krásně zaklapávat. A aspoň ta sezóna nestrácí náboj, za což jsme rádi, protože přeci jenom už to chvilku začínalo vypadat malinko hrozivě, že by ten Oscar ty nůžky mohl rozevřít až moc.
Takže je fajn, že Norris se našel a pokud z toho bude pokračující krásná, famózní, těsná bitva o mistrovský titul, tak jsem s tím. No a Johnny Herbert si myslí, že podľa neho to bude tento rok najmä o súboji o titul medzi Norrisom a Piastrim, tak uvidíme, že ako to napokon bude. Andrea Stella povedal, že chce pokračovať vo vývoji tohtoročného auta, keďže boj o titul bude zrejme vyrovnaný a rád by zopakoval niečo podobné, ako sa mu podarilo v roku 2004 s Michaelom Schumacherom vo Ferrari. Schumacher vtedy vyhral 12 z prvých 13 pretekov. No aj Stella vie, že nič podobné sa tento rok zrejme nestane, ale napriek tomu by chcel vlastne dotiahnuť tie procesy k dokonalosti, možno tak by som to povedal, zatiaľ sa im to celkom darí. Poďme k Ferrari. Autorace prinieslo takú informáciu o tom, že Ferrari zastavilo vývoj toho aerodynamického balíka nového, kým nebude hotové vylepšenie a upravené zadné zavesenie, tak uvidíme, ako to napokon bude. Poďme k Charlesovi Leclercovi, ten pred víkendom nebol príliš optimistický a obával sa, že Monako úplne naplno odkryje slabiny ich auta. Vraj nevie, čo je za autom, ale čaká sa teda na tie vylepšenia. Napriek tomu Leclerc domáci pilot vyhral prvý tréning, aj napriek tomu, že mal nehodu so strelom, ktorého neupozornil inžinier na blížiaceho sa Leclerca. Charles vyhral aj FP2, po piatku bol o čosi optimistickejší, ale nechcel to preháňať, ale potom vyhral aj FP3. Naozaj na tomto okruhu bol v piatok, v podstate v tréningoch bol skvelý. A stal sa vlastne prvým pilotom od Verstappena z Mexika 2023, ktorý dokázal počas jedného podujatia vyhrať všetky 3 tréningy. No ale v kvalifikácii mu to stačilo na druhé miesto. Bol sklamaný v sobotu, naozaj to bolo evidentné. V pretekoch sa tam v závere dokázal priblížiť k Norrisovi po tom, čo Max začal zdržiavať a jazdil úmyselne pomaly, aby to Charlesovi trošku okorenil, teda Norrisovi, aby to okorenil. Napokon pre Charlesa to bolo 45. pódium v kariére za to druhé miesto, celkovej 19. v v historických tabulkách s Carlosom Reutemannnom. Stal sa jazdcom dňa v oficiálnom hlasovaní, získal 20% hlasov pred druhým Hadjarom so 17%, tretím Norrisom s 15%. A po pretekoch povedal Leclerc, že je sklamaný, že nevyhral, ale uznal, že Norris si to prvenstvo zaslúžil. A tiež si myslím, že Norris si to zaslúžil jednoducho. Jednoznačně chápu to Charlesovo zklamání, tu frustraci, protože je to prostě doma, navíc namlsaný loňským triumfem. A tím, že ještě letos se nedaří a najednou konečně to přišlo na trati, kde to Ferrari fakt nečekalo. Ani my ne. Takže to vás tak jako nabudí a člověk už se vidí opravdu na tom prvním místě a tím pádem skončit druhý je... Vlastně možná, kdyby Leclerc jezdil 5. a neměl tu šanci, tak ho to tak nemrzí, ale tady to naprosto chápu. A je to fajn ukázat, že zase může být hladový, zase dostal takovou tu naději, jiskru, bylo to hrozně fajn. A jasně, jak on sám potom řekl v rozhovoru i pro náš štáb, tak říkal, když si od toho trošku poodstoupím, tak je to pořád v kontextu letošní sezóny fantastický výsledek. Udělali jsme, co jsme mohli, líp to fakt nešlo, ale ta frustrace tam samozřejmě logicky zůstává. No úplne spokojný nebol ani Lewis Hamilton. On ešte pred víkendom povedal, že sa chce tento rok vo Ferrari tak povedať zabývať a sústredí sa na prípravu na budúcu sezónu. No v FP1 si tam poriadne zalietal nad Obrubníkom, to boli letecké dni. V druhom tréningu skončil tretí, ale napriek tomu bol po piatku veľmi pozitívny a o Monaku hovoril ako o najlepšej trati zo všetkých. Na aute nechcel robiť žiadne zmeny v nastaveniach, zlepšiť chcel svoj vlastný výkon. V FP3 sa potom nevyhol chybe Massenet pred kasínom a zapričinil červené vlajky. No a v Q2 potom zablokoval Verstappena. On skončil vlastne Hamilton v kvalifikácii pôvodne 4., ale zablokoval v Q2 Verstappena, za čo sa na štarte posunul o 3 miesta dozadu a Max to vlastne Hamiltonovi nevyčítal, ale vinil za to Ferrari. Napriek tomu Hamilton vlastne chválil auto, vraj mu Ferrari pripravilo do Monaka najlepšie auto za dlhšie obdobie, v akom tam jazdil. No ale v pretekoch bol potom Lewis taký osamotený. On jazdil prakticky v takom nejakom zvláštnom okne. Tá prvá časť mu ušla, zas pred Hadjarom tam mal dosť veľký náskok, nemal prehľad, čo sa vlastne deje, nevedel si vysvetliť svoju veľkú stratu, aj počas pretekov sa na to pýtal inžiniera. No a po pretekoch sa do vysielačky poďakoval týmu, ale neprišla odpoveď. A Hamilton sa opýtal inžiniera, že či je na ňo naštvaný alebo niečo, napokon z toho bolo 5. miesto. Ale musím povedať, že vlastne Hamilton po pretekoch
dostal opäť otázku, že čo si myslí o tom Monaku. A bola to trochu iná odpoveď, ako že je to najlepšia trať na svete. Myslím, že povedal niečo také, že je to super, ak vyhráš a odídeš s trofejou, ale ak prídeš na nejakom 5. alebo neviem ktorom mieste, tak cítiš také prázdno. Ano, protože vlastně člověk tam zůstane zaseknutý, pořádně nedokáže ukázat potenciál, protože se ti strašně snadno může stát, že si v nějakém vláčku a nejde se z něj dostat a můžeš se zbláznit. K tomu se dostaneme. Meditací. Tam je jedna věc k té kvalifikaci a k tomu špatné informaci od inženýra. Připomněl bych jednu věc, kterou si málo uvědomujeme. V Monaku je všechno natěsnané na strašně malém prostoru a i pro televizní štáby je to jedna z nejkomplikovanějších velkých cen, co se týče stability signálu. My třeba, když jsme tam loni jeli, byl to náš historicky první výjezd s Nova Sportem. Samozřejmě je naprosto logické, že když už někam jet, tak Monako se prostě nabízí, protože to je vysloveně třešnička na dortu, takže je jasné, že tahle velká cena byla v hledáčku, ale my jsme říkali právě jako bacha na to, nechceme jet radši jako první Imolu, protože je to první přenos, bude tam tlak na to, aby to všechno jako vyšlo dobře. A Monako je hrozně riskantní, právě proto, že tam jako se signálem bývá problém. Nakonec musím zaklepat, všechno vyšlo pěkně a řekl bych, že se nám to povedlo, ale když se tím vrátím zpátky k Ferrari nebo komukoli jinému, ono se může stát, že najednou máš trochu šum a ta data ti sekundově vypadnou. A inženýr tam právě Hamiltonovi řekl, hele, v klidu Verstappen zpomaluje, protože to podle dat viděl a myslel si to. On to mohl být jenom šotek, který na chvíli ukázal inženýrovi, že Verstappen zpomaluje, ale ve Formule 1 se všechno odehrává strašně rychle, takže než se stačil inženýr opravit nebo vůbec vykoukat, že to je jinak, tak už byl problém na světě. A sám Verstappen pak došel po kvalifikaci za Hamiltonem, bylo to vidět i na záběrech, jak si tam vlastně poplácali po ramenou a bylo zjevně evidentní, že, a on to pak i řekl v rozhovorech, Verstappen říkal, hele, za tohle prostě Lewisovi vyčítat nemohu, to nebyla jako jeho chyba, on prostě zjevně dostal špatnou informaci, takže vlastně si přišli po kvalifikaci říct, hele, všechno dobrý, OK. Jo, ale mohlo se tam stát něco takového, konec konců Toto Wolff na páteční tiskovce vzpomínal, když tam měl Jamese Vowlse vedle sebe, tak vzpomínal některé momenty, které spolu zažili, i třeba strategické bitvy a to tomu připomínal. Pamatuješ, jak nám tady v Monaku jednou úplně zamrzly monitory? Tak další z těch případů, který vlastně ukazuje, že v Monaku i takové věci mohou občas sehrát roli a potom promluvit do některých klíčových momentů. No a Monako bolo zaujímavé z hľadiska Ferrari aj kvôli tomu, že počas víkendu bol priamo Monaku vydražený monopost Ferrari F2001 z roku 2001, ktorom Michael Schumacher získal svoj 4. titul majstra sveta. Predaný bol za takmer 16 miliónov eur. Výťažok z aukcie putuje na konto nadácie Keep Fighting Foundation, ktorá pokračuje vlastne v charitatívnej práci po lyžiarskej nehode Michala Schumachera. Poďme k Red Bullu. Tým oznámil spoluprácu so spoločnosťou Visa, ktorej logo bude viditeľné na vybraných veľkých cenách. Doteraz Visa spolupracovala len s juniorským tímom Red Bullu. Helmut Marko pred víkendom tvrdil, že to môže byť veľmi odlišný obraz od toho, čo sme videli v Imole, že auto robí to, čo od neho Verstappen požaduje a očakáva. Takže tu bola kvázi nejaká spokojnosť. No a Max Verstappen skončil v prvom tréningu druhý. V FP2 potom tak ironicky ukázal Frankovi Colapintovi palec hore a aj zatlieskal, čím odpovedal na blokovanie zo strany jazdca Alpinu. No, Max vlastne povedal, že v FP2 tak trochu experimentovali s nastaveniami tam, preto mal vlastne Max takú väčšiu stratu, myslím, že nejakých 70 sekundy tam strátil, ak sa nemýlim. A povedal aj to, že pracovné okno auta je naozaj malé a ľahko sa dá z neho vychýliť. Ale to vlastne počúvame tento rok už viackrát. V sobotu skončil FP3 druhý a v kvalifikácii štvrtý, čo Helmut Marko vlastne okomentoval pre rakúske médiá, takže nechápal, že prečo prišiel tento prepad. Max skončil štvrtý aj v pretekoch a povedal po nich, že s týmito autami môžeš v Monaku predbehnúť len monoposty Formuly 2. Poukázal na to, že na konci mal zničené pneumatiky a aj tak ho superi nedokázali predbehnúť. To sme videli. Norris s Leclercom jazdili za ním, ale nič nedokázali spraviť na tej úzkej trati.
No a Maxa sa opýtali vlastne po pretekoch, že čo by mohlo fungovať na to, aby tí preteky v Monaku boli lepšie, a odpovedal, že v nedeľu to bolo ako Mario Kart, že môžu namontovať aj niečo na auta, hádzať banány na trať a vytvoriť tak akože klský povrch. A takisto sarkasticky vlastne po pretekoch povedal, že to bolo veľmi vzrušujúce a že každé kolo ako keby ho dvíhalo zo sedačky. A povedal ešte aj to, že mohlo by tam byť aj 10 povinných zastávok v boxoch, aj tak to nepomôže. Tak ja si myslím, že Max opäť urobil maximum, čo mohol, vzhľadom na možno výkon auta a na podmienky, a získal dôležité body. Ono sa to nezdá, ale tá jeho strata, myslím si, že je stále v rámci jedného víťazstva ve jednotke. Áno, na Piastriho stráca 25 bodov. On je pořád ve hře a nemůžeme ho nikdy vylučovat, to o Maxovi Verstappenovi říkáme celou dobu, hlavně jak jsem zmiňoval už u Landa Norrise, tak Max Verstappen těch chyb dělá fakt strašně málo, jestli vůbec nějaké, a bývá velmi často fakt 100%. On to prostě zajede, téměř vždycky. Takže on fakt maximalizuje výsledek Red Bullu a Red Bull by zdaleka neměl být tam, kde je, a znovu to řeknu, že de facto je to vidět na tom, jak se trápí týmoví kolegové. Teď si vezměte, že kdyby tam Max Verstappen nejezdil a měli bychom tam prostě nějakou jinou dvojici, no tak Red Bull může být letos silně nevýrazný a možná bude bojovat o 4., 5. místo v poháru konstruktérů, a my si řekneme, tak jejich dny jsou dávno pryč. To, že je Red Bull takhle strašně vysoko pořád a de facto je ve hře o titul, je Maxova zásluha. Ta letošní sezona to odhaluje absolutně perfektně. Klobouk dolů před ním, ale nedá se vykompenzovat rukama úplně všechno. Čekal jsem, že v Monaku to bude horší, konec konců už loni to nebyla pro Red Bull povedená velká cena. Tady je prostě problém v tom, že vy v Monaku potřebujete jet vysoký přítlak a hlavně stabilní, takže potřebujete jet auto hodně nízko k zemi, jenomže čím jste níž a čím to auto uděláte tvrdší, no tak tím horší je na obrubnících. Na tom se loni Red Bull dost výrazně vytrápil. Zase, když to auto uděláte příliš měkké, no tak prostě ani to málo přítlaku, co mít můžete, tak skoro nemáte. Takže to potom zase za moc nestojí. A my už jsme teďka fakt na hraně pravidel, kdy ty pokroky, které se nachází, už jsou strašně mrňavé. Spíš, když už opravdu najdete nějakou 10, 2, tak je to třeba z toho, že se povede to auto líp vyladit. Ta harmonie tam zase. Než že by ještě jsme vymysleli nějakou komponentu, která tam přidá 3, 4, 5 desetin. To už prostě víceméně všichni na těch autech všechno mají. Teď už jenom to vždycky, v zásadě, jak se říká, už to auto jenom naučit jezdit, líp než soupeři, a z toho plyne potom ta výhoda, plus teda ještě samozřejmě udržet pneumatiky při nějaké rozumné teplotě, jako to umí McLaren. No, jsme zvědaví, co za týden technická direktiva, ale Áno. potom třeba zase jindy nebo později. No, Max okrem iného prezradil aj to, že nemyslí na to, že by si dal v budúcom roku od F1 pauzu, a vlastne k tomu boju o titul Helmut Marko povedal aj to, že Max by mohol bojovať o titul, ale potrebuje vyhrať ešte aspoň 5 alebo 6 veľkých cien, a to bude proti McLarenom náročné tento rok, ale Marko dúfa, že Norris a Piastri si začnú kradnúť body a odoberať si body navzájom, čo by mohlo Verstappenovi pomôcť, no ale neviem. Mimochodom, Max na svojom webe zverejnil nový merch a s jeho alter egom Francom Hermanom. Toto meno použil, isto dobre viete, na nedávnych testoch v aute GT3 na Nordschleife. No a v priebežnom poradí je teda Piastri prvý 161 bodov, Lando Norris druhý 158, tretí Verstappen 136 a potom je tam George Russell na 4. mieste 99 bodov, 5. Charles Leclerc 79 bodov. Poďme k Yukimu Tsunodovi, potom čo sa... Poď, Pavel. Počkejme za nějakých 15 let, až v F1 Academy pojede Lily Herman. Bacha na to, jo? Alonso už povedal, že sa teší na to, kedy si s ňou zajazdí v jednotke. No tak uvidíme. Yuki Tsunoda... On tam ešte bude, to je pravda. Určite. Yuki Tsunoda sa stal ešte po Imole terčom útokov fanúšikov
Franka Colapinta na sociálnych sieťach spoločne s Jackom Doohanom, tak F1 vyzvala fanúšikov, aby sa správali slušne a oslovila aj samotné platformy, aby v tejto veci postupovali nejak efektívnejšie a účinnejšie pri moderovaní tých komentárov, tak ja som skeptik celkom. No po Imole povedal, že Tsunoda povedal, že vlastne po svojej nehode pochopil, že ešte stále nechápe limity auta. Aj preto jazdil v Monaku s predošlou verziou vozidla, ale aj preto, že to auto bolo rozbité a nemali jednoducho k dispozícii tie vylepšenia, tie ďalšie komponenty. Pre Tsunodu to bol 95. štart v F1, čím vyrovnal japonský rekord Ukio Katayamu, ktorý jazdil v F1 od roku 1992 do roku 1997. Musel som sa pozrieť naozaj, lebo síce som akože F1 sledujem, registrujem od 94., ale Katayamu som si teda nepamätal. Štartoval 12. Yuki a mohol to mať rýchly koniec, pretože na začiatku do neho vrazil zozadu Pierre Gasly pred šikanou Nouvelle a ja si myslím, že to bol taký malý zázrak, že Yuki dokázal pokračovať. Napokon z toho bolo 17. miesto, najhorší výsledok v sezóne, ale Yuki sa nevyhováral na náraz od Gaslyho, ale povedal to, že mal sa kvalifikovať vyššie, čo je v podstate pravda. To je jednoznačná věc. Konec konců, když jsme tady řešili taktiky na Monaco, tak ta taktika je vlastně úplně jednoduchá. Jdi rychle a nenabourej do zdi. A ti, kteří pak samozřejmě byli frustrovaní z toho, jak jim ta taktika nevyšla, no tak měli jste se kvalifikovat výš. V Monaku na to není co jiného říct, takže Tsunoda to ví, je sympatické, že si to řekne takhle sám. Už by to chtělo nějaký opravdu parádní výsledek, protože musím říct, že ještě za Čeka Pereze možná taková první čtvrtina loňské sezóny, teď ještě Perez byl párkrát na pódiu a pak se propadlo takového zvláštního marastu, z kterého už se prostě nedostal. A teď kdokoliv, kdo ho nahrazuje, tak my teď pomalu slavíme, já nevím, u Tsunody 7. místo, když někde zajede. To přece není dobře. A zmiňoval jsem, jak famózní je Max Verstappen. Člověk si pořád pokládá otázku, jako z jaké strany ten kontrast uchopit. Jestli Max Verstappen je tak dobrý, nebo kdokoliv jiný je tak špatný. Ano, protože ten kontrast mezi vozy Red Bullu je do nebe volající. Už se tam vystřídalo x pilotů, pořád se to nelepší. Už to jsou piloti, o kterých víme, že mají leta zkušenosti, že už se prokázali. A já si pořád pamatuju, už jsem to tady v podcastu určitě zmiňoval. Před lety, kdy za Red Bull jezdil Alex Albon, taky mu to tolik nešlo, tak George Russell v jeden moment řekl, hele, Red Bull by měl s tím druhým autem něco udělat, protože já Alexe znám, on je sakra rychlý pilot. Na tomu teda Red Bull vzkázal, víš co, starej se o sebe, ale a taky jsme se tady o tom bavili, že kdy naposledy, možná asi Mark Webber, ale a dvojice Ricciardo Verstappen, ale ano. Jak často opravdu Red Bullu jela obě auta? To je úplně, jak nevyrovnaný to v tom týmu je a to pořád si nemyslíme, že Tsunoda odvádí vysloveně špatnou práci, jo? Tak Monaco za moc nestálo, ale už by to chtělo nějaký fakt povedený víkend a ve dnu. Inak spomenul si Pereza, tak nedávno sa ho Rubens Barrichello zastal a povedal, že ľudia často pri Perezovi ako keby nedoceňujú jeho kvality a to, ako to dopadlo v Red Bulle, možno neodráža tú realitu alebo skutočnosť a povedal, že to, že odišiel z Red Bullu je lepšie, je teda dobré aj pre Red Bull, aj pre Pereza, tak možno ho uvidíme späť s Cadillacom, uvidíme. Řekla nejslavnější týmová dvojka v historii Formule 1. Ne, nic proti Rubencovi, teď jsem si ho trošku rejpnul. On je veľký sympatiák Rubens. Poďme k Racing Bulls. No, Isaac Hadjar. V FP2 sa oškrelo bariéry dokonca dvakrát a po tom druhom kontakte si zničil zadné zavesenie. Bol na seba veľmi nahnevaný, nadával si tam dosť. V FP2 napokon skončil 6. V kvalifikácii zažiaril 5. miestom, pritom jazdil v Monaku prvýkrát v aute F1 a zablahoželal mu po kvalifikácii osobne aj Alain Prost. V pretekoch 6. miesto predstihol ho len Hamilton a po rýchlych dvoch zastávkach odjazdil 58 zo 78 kôl na jedinej sade a po pretekoch povedal, že to bola taká nuda, že v niektorých okamihoch takmer zaspával. Dosiahol najlepší výsledok v kariére tým 6. miestom v F1.
Samozrejme, pomohol mu Lawson, k tomu sa dostaneme, a stal sa jazdcom dňa v hlasovaní členov facebookovej skupiny Boxová ulička, získal 38% hlasov Isaac Hadjar, druhý Norris 31 a tretí Verstappen 8%. Čo hovoríš ty na Hadjarov výkon? Ja viem, veľká miera pomoci od Lawsona, ale... Ne, dlouhodobě jede fantasticky. Takhle, to, co udělal Lawson, bylo skvělé, k tomu se dostaneme, ale já si nemyslím, že by za jiných okolností Isaac Hadjar třeba dojel nějak výrazně hůř. To je totiž to, že ti, co něco zkoušeli, tak si často spíš spálili. Dostaneme se k tomu, proč Lawson ne, ale ve finále se jinak jako těm vpředu nestalo nic, takže já si myslím, že Isaac Hadjar by šestý dojel dost možná tak či tak. Ale on jede skvěle a to je ono. On prostě byl vysoko v kvalifikaci a vůbec letos je pro mě asi největším milým překvapením. Musím říct, že jsem mu asi ve Formuli 2 trošku křivdil, přestože toho hodně vyhrál, tak jsem pořád měl otazníčky nad tím, jestli on je opravdu tím komplexním pilotem, ale on jede fakt skvěle. A až si skoro říkám, prosím vás, hlavně, aby Red Bull nenapadlo dát ho do druhé sedačky. Nechte ho v tom Racing Bulls. Nekažte mu to. Asi, ale inak, Pavel, ty si aj pred sezónnymi našimi predpovediami, ty si typoval, že zo štvorice Berman, Bortoleto, Hadjar a kto? Duhen? Že Hadjarovi sa bude dariť. Antonelli tam nebol, ja som ho tam nedával kvôli tomu, že jazdí za Mercedes a že by to bolo možno príliš veľká výhoda, ale ty si povedal, že Hadjar bude podľa teba najlepší z tej štvorice. A zatiaľ Hadjar naozaj jazdí výborne a len taká akože pikoška, perlíčka. Zatiaľ má na konte 15 bodov, čo je o bod viac ako dvojica Tsunoda Lawson dohromady. Takže neviem, že či Red Bull nenapadne dať ho do druhého auta vedľa Verstappena, ale naozaj ja dúfam tiež, že nie, lebo tam to je pohrebisko. Zatiaľ sa to tak vyzerá. No a keď sme už pri tejto téme, tak poďme k Liamovi Lawsonovi. On skončil v FP2 5. Bol to do tej chvíle určite jeho najlepší deň, ten piatok v tejto sezóne ve jednotke. V sobotu to pokračovalo podobne, pritom rovnako sedel v aute F1 Monaku prvýkrát. V kvalifikácii z toho bolo 9. miesto. Na Lawson potom v nedeľu splnil to, čoho sa mnohí obávali. Na začiatku zdržiaval pole za sebou, čím umožnil Hadjarovi absolvovať obe zastávky v boxoch. Po pretekoch hovoril, že zažil veci, mimochodom finišoval 8, takže bodoval, zažil veci, ktoré predtým nikdy v kokpite nezažil. Vraj sa mu ako keby vypínal mozog a mal problém udržať sústredenie pri tej pomalej jazde. A tú vlastne pomalú jazdu on obhajoval cieľom. A to bol zisk bodov. No a získal vlastne prvé body od vlanejšieho São Paula. Tak chcem tu len povedať krátko, že piloti Racing Bulls, teda Lawson, to poňali tak trochu inak, ako napríklad jazdci Williamsu, ku ktorým sa dostaneme, pretože oni sa naozaj kajali po tých pretekoch. Lawson to tak viac zahovoril. Ale bodoval. Skoro bych řekl, že Liam Lawson je pro mě jezdcem dne, protože jednak on nachystal tu taktiku pro Isaaca Hadjara, fantasticky mu vlastně dal ten prostor a to dvakrát. A potom lišácky využil toho, že za ním Williamsi šli dělat to stejné, takže se s tím svezl a pohlídal si svoji pozici. Dokonce proti startu, jestli se nepletu, tak si o jednu pozici polepšil. Ano. Takže tohle byla fakt povedená velká cena z pohledu... Jasně, ale OK. Vlastně byla to pro něj velmi povedená velká cena. Myslím si, že konečně vzpruha je to poprvé, co se dostal do Q3 v letošní sezóně. Takže zajel moc pěkně. A my jsme tam měli ještě něco si zmiňoval v té otázce u Liama Lawsona, co si tam povídal? Jsem na něco chtěl člověče navázat. On vravel vlastne, že mal taký stav, ktorý v kokpite ešte nezažil. Nie náhodou? Jo, počkej, tohle, přesně. Víš, ako ti čítam myšlienky? Víš, ako ti čítam myšlienky? Jo, skvěle. Když jedeš, řekněme, na hraně a už to máš ten dobrý rytmus, to je to, co třeba právě zažíval Lando Norris. Jo, tak jde ti všecko pěkně od ruky, tak ono to krásně jde. A vlastně nejstrašnější věc, co se ti může stát, je, že nad věcmi musíš začít hrozně přemýšlet. Pak začneš dělat chyby. A to je přesně to, že ty vypadneš z rytmu a
v historii pamatujeme na velkou cenu Monaka a teď nevím, který to byl rok přesně, ale Ayrton Senna vedl úplně s nesmyslným náskokem před všemi ostatními. A inženýr mu řekl, prosím tě, vedeš o hroznej, o párník vedeš. Zpomal, nežeň tak. Tak on zpomalil a opřel to do zdi. A on tam jazdil brutálně rychle časy. A teď zapte mě, ale tak, zapte mě, ale a přesně, a on pořád jel hroznou hranu. A oni řekli, neblázni, zpomal. V tu chvíli, to je přesně, vypneš ten rytmus, začneš nad těma věcma moc přemýšlet, přestane ti to jít od ruky a někam s tím flákneš. Takže naprosto chápu tuhletu emoci, ono to není vůbec jednoduché jet pomalu. Zní to paradoxně, ale není to jednoduché, protože ty jedeš úplně proti svým instinktům. Vlastně přemýšlíš, kolik pomalu je dost pomalu nebo málo pomalu, jestli už to je nebezpečné, o to víc si musíš hlídat všechna zrcátka, jestli tě to tam někdo nepošle prostě na místě, kde to nečekáš, protože ty tím, že jedeš pomalu, tak musíš najednou bránit místa, která normálně nebráníš. A pořád tam koukáš, pořád vlastně sleduješ, jak to vychází, pořád ty časy, je to dost, jak je daleko Hadžar, jak nám to vychází, řešíš tolik zbytečností, které by si normálně neřešil. Takže ono je to jako trošku oblbující, tohleto. No tak môžeme dať teda Lawsonovi takú neoficiálnu cenu, že manipulátor dňa, pretože on to tak zmanipuloval, ako povedali aj jazdci Williamsu. Poďme k... No, tak manipulátora tam máme iného. Dobre, poďme k Haasu. Esteban Ocon je prvý pilot Haasu od Kevina Magnusena z 2019, ktorý sa v Monaku kvalifikoval do top 10, konkrétne na 8. miesto. Dokonca finišoval 7, takže si ešte polepšil. Po pretekoch bol veľmi spokojný a chválil tým, že neurobil teda ani jednu chybu a je to jeho najlepší výsledok v Monaku. Tak Ocona som síce až tak v pretekoch veľmi nevidel, pretože sme riešili hlavne iné veci, ale pekný výsledok pre Ocona. 7. miesto v Monaku. Já jsem ho v podstatě sledoval jenom díky tomu, že jsem v předzávodním studiu tipnul pořadí Hamilton, Hadjar, Ocon. A pak jsem se začal soustředit na to, jak oni se mi krásně srovnali na 5., 6., 7. místě. A tak v posledních 10-15 kolech jsem říkal, teď, co by se mohlo stát, aby vypadla první 4, aby mi tenhle typ vyšel. No ale stalo se nic samozřejmě. No ale Esteban Ocon, jo, zajel krásně, ale zase měl to podložené skvělou kvalifikací. Nutno dodat, Haas tady dobře zafungoval, protože Haas má vlastně loňské zavěšení Ferrari. A to víme, že tady v Monaku fungovalo velmi pěkně, takže není divu a ještě k tomu s tím Esteban Ocon zajel parádně. No Oliver Bearman dostal po druhom tréningu 10 miest na štarte posun kvôli predbiehaniu Carlosa Sainza počas červených vlajok. Toto inak vyvolalo celkom veľkú vlnu debát, že či to bolo férové alebo nie, že či mal Bearman vôbec šancu zareagovať. Potom prišla pokuta 5000 eur v nedeľu, pretože ho tým vypustil na štartový rošt s pripevneným externým chladením motora. No, štartoval 20. Hneď v úvode pretekov zašiel počas virtuálneho safety caru do boxov, ale pokazili zastávku v boxoch, lebo nemali pripravené gumy. Ale aj tak sa Bearman vyšplhal na 12. miesto, čo v Monaku akože zisku 8 miest, síce to nie sú body, ale zisku 8 miest je veľmi pekný výsledok. No ano, a Bearman jinak v té kvalifikaci, respektive v rámci toho testu, on měl šanci zareagovat, protože už mu svítila signalizace na volantu a řekl bych, že to tak jako pustil a nechal dojet. A v té chvíli FIA sáhla k tomu trestu až tak, že chtěli, aby byl vlastně odstrašující, exemplární. A to jsou ty momenty, kdy už je zatím potřeba hledat právě i tenhle ten přesah a kontext, kdy opravdu FIA některými tresty, které jsou opravdu až možná extra přísné a nevím, jestli nutně objektivně v pořádku, ale fakt až dost přísné, tak ale jednoznačně prostě říká ostatním, tohle ne. Jako tohle, když povolíme, tak z toho uděláme tak nebezpečný precedens, že dneska sice nic, ale příště fakt se může něco stát. A konec konců v Monaku historie tady pamatuje Pastora Maldonáda, který nereagoval na žluté vlajky a srazil tam traťáka.
to si prostě v Monaku nemůžeme dovolit a musí se to posuzovat extrémně přísně, takže ve své podstatě chápu, že čas od času FIA sáhne až k takhle tvrdému exemplárnímu trestu. No tak bezpečnosť na prvom mieste určite. No poďme teda k Williamsu. Alex Albon ešte v piatok v garáži privítal thajskú premiérku, ktorá sa snaží o príchod F1 do Thajska, podobne ako Albon, a zdá sa, že rokovania sa vyvíjajú dobrým smerom. Pripojím tu aj ďalšiu takú krátku vec. Stefano Domenicali prezradil, že stále rokujú o návrate F1 do Afriky, ale v blízkej dobe sa tak nestane, pretože hľadajú miesto, kde by mohli zotrvať viac rokov, vraj rokujú s 3 krajinami. Takže uvidíme, ale nie je to momentálne témou dňa. Albon štartoval 10. a v druhej polovici pretekov pomáhal Sainzovi. Po pretekoch povedal, že ani jemu sa spomaľovanie súperov nepáči. Albon skončil 9. v cieli. Ale je to taktika. On sa dokonca ospravedlnil divákom, že pokazili show. A takisto vedel, že nahneval zo pár súperov, ale argumentoval tým, že v prvom rade išlo o body. A vraj to pôvodne spraviť nechceli, ale potom, čo to urobil Racing Bulls, myslím, že to bol Albon, ktorý povedal, že Racing Bulls prostredníctvom Lawsona akože keby že manipuloval. A urobili to preto, lebo tá ich strata bola veľká a chceli zostať na bodoch, tak jednoducho to museli podľa Albona spraviť. Podtrhuje to absurditu kontrastu současné obrovské Formule 1 a těsného Monaka. O to víc to dává samozřejmě za pravdu těm, kteří říkají, že Monako už je prostě, že F1 už Monako předostla, Monako už nemá z kalendáři co dělat. Já bych asi byl zklamaný a smutný, kdyby Monako vypadlo, ale chápu, ty závody tam prostě jsou ty poslední roky, no, není co na to vymyslet. A tím pádem to zavdává k takhle šíleným taktikám, se kterými ani ti samotní jezdci nejsou spokojení. Už i jim je to vlastně proti srsti, ale zároveň vědí, že no, když to neudělám já, udělá to někdo jiný a já nebudu mít ty body. Takže oni to musí udělat. Tak to je, čili je potřeba asi přemýšlet dál, jestli jako se s tím dá něco udělat, ale trošku mi to připadá, jak, a my jsme se tady o tom spolu bavili, jak ty snahy, když se řeší, aby bylo možné jezdit ještě za hustšího deště a nemuseli se závody přerušovat, ukončovat, když trochu zaprší, a zároveň chceme, aby byla lepší viditelnost. No tak co, tak naučíme auto odpařovat vodu, nebo možno žehliť so žehličkami jazdiť. No, ale to je prostě fyzika, kterou nejde obejít. Tohle zase Monako, to je geometrie, v podstatě obrovská tramvaj v úzké uličce. No tak jako jak z toho bude zajímavý závod? Je toho tak, a pokud nepřijdeme s tím, že přidáme nějakou sekci někde dole v přístavu na nějakém pontonu, no tak z toho asi nic lepšího nevykoumáme, nevím. No, Nelson Piquet svojho času povedal o Monaku, že jazdí tam s autom F1 ako bicyklovať sa v obývačke, takže to asi sedí. A tak Nelson Piquet, teda spíš junior, má zrovna recept na to, co s tím závodem. Áno, když se vám tolik nedaří. Nebudeme spomínať rok 2008, poďme ku Carlosovi Sainzovi. Ten po piatku povedal, že dúfa, že v Monaku niekedy zažije kvalifikáciu, v ktorej by boli jazdci rozdelení do skupín. Vraj by to mnohým uľahčilo život. Ja len pripomínam, že napríklad taká Formula E absolvuje kvalifikáciu presne tak. Hej? Je to rozdelené na 2 veľké skupiny. A potom Formule 2 a Formule 3 zrovna tak. No vidíš, takže možno by to nebolo úplne od veci. Prvýkrát v kariére ale Sainz v Monaku nepostúpil do Q3 a štartoval 11. V prvej tretine pretekov zdržiaval za sebou druhú polovicu poľa, aby uľahčil život Albonovi, ktorý mu to potom neskôr vrátil. Sainz finišoval 10. a po pretekoch povedal, že to vlastne on povedal presne, že Racing Bulls prostredníctvom Lawsona manipuloval preteky. A naozaj toto bola inak téma, už pred pretekmi viacerí upozorňovali, že to môže skončiť presne tak, že spomaľovaním súperov, a hovorili o tom, že presne to isté robil Kevin Magnussen v Lani, ešte v Haase. A my sa to vlastne počas tejto veľkej ceny videli od Racing Bulls, od Williamsu a v závere aj od Mercedesu. A ja viem, že to nie je teda fair, ani mne sa to nepáči, ale súhlasím aj s tebou, respektíve súhlasím s Albonom, so Sainzom a súhlasím aj s tým, čo povedal Jolyon Palmer po pretekoch. Palmer vravel, že
že je to niečo, čo by sme asi nechceli vidieť, ale každý tým bojuje o body a v podstate nikto neporušil pravidlá. A Sainz na to ešte nadviazal a povedal, že dúfa, že prídu s nejakým riešením, ktoré znemožní takéto spomaľovanie súperov. Ja len uvažujem, že ako? Že čo? Stanoví sa nejaký čas, od ktorého jazdci nebudú môcť jazdiť pomalšie? Alebo to ja neviem. Čo s tým? Dobre. No, ano, delta časy, ale bude z toho umělina, kde bude muset ještě umět vyfiltrovat kole, kde opravdu uděláš chybu a teď co začneme fingovat, že jsem udělal chybu. Tak to ještě len bude chaos. Dobre, no. Ne, dobre. Takhle, jako, já to chápu, ty snahy, jakože já chápu tu motivaci, takhle to přece nemůžeme nechat. A pořád je to prostě obrovské auto v úzké uličce. Áno, to je proste fakt. Každopádne Sainz skončil štvrtýkrát na bodoch po sebe a Williams bodoval Monaku s oboma autami prvýkrát od roku 2005. Aj vďaka tomu je na 5. mieste v pohári konštruktérov. Prvý je McLaren 319 bodov, druhý Mercedes 147, tretí Red Bull 143, štvrté Ferrari 142, to je veľmi tesné, a 5. Williams už má stratu výraznejšiu 54 bodov. No ale Williams bol počas tohto víkendu lepší ako Mercedes, ku ktorému smerujeme v tejto chvíli. George Russell po piatku nebol vôbec spokojný. V Q2 potom v sobotu stratil výkon v tuneli a zapríčinil červené vlajky. Po kvalifikácii označil víkend za odpísaný. Štartoval 14. No a naposledy sa tomuto týmu nepodarilo dostať do Q3 v Monaku ešte v roku 2008. Bolo to ešte pod značkou Honda samozrejme. Mercedesu sa naposledy stalo to, že sa nedostalo do Q3 ani s jedným autom, tak sa to udialo v Imole 2022. Russell v pretekoch dostal drive-thru za to, že predbehol Albona, takže opustil trať a inžinier mu hlásil, aby vrátil pozíciu, ale Russell povedal, že radšej si odpíka trest, že kašle na to, že už jednoducho takto nechce jazdiť. Ale komisári pred víkendom upozornili, že takéto priestupky budú trestať prísnejšie. No a Russell skončil napriek tomu podľa svojich slov lepšie, ako keby manéver na Albona neurobil. Napokon z toho bolo 11. miesto a po pretekoch priznal, že v Mercedese chceli urobiť presne to, čo urobil Racing Bulls a Williams, teda spomaliť pole, ale nevyšlo im to. No Mercedes bol naozaj žalostný tento víkend. Veľké sklamanie. No, protože nevyšlo jim to, protože samozřejmě byli za ostatními, tak jak chceš zdržovat auta, která jsou před tebou. Keď nemáš koho. Ano, oni prostě měli zajet lépe kvalifikaci, chápu, tak Antonelli to rozbil, Russell měl technický problém, už ale to není poprvé, co má Mercedes, pohonné jednotky Mercedes problémy s technikou. Antonelli v Imole, i když je pravda, že Ferrari to taky trošku jako přestává jít. Asi taky párkrát odpadli za posledních pár víkendů, ale já chápu tu frustraci George Russella, když v podstatě koukáš, jak už asi třetí tým ti dělá pořád to samé a ty nemáš co s tím udělat, tak chápu, že to jednoho naštve. Nemyslím si, že zrovna do toho momentu, kdy se to stalo, že Russell vstupoval s tím, no nic, pustím to a kašlu na to. Myslím si, že to vzniklo tak nějak v průběhu toho momentu, kdy on opravdu nedobrzdil správně, protože mnozí piloti to říkali, že brzdit do šikany za tunelem, když už pár kol se vlečeš za jiným autem, ty brzdy pak se dost přehřejou a odejdou. Takže, nebo ne odejdou, ale v podstatě na nějakou dobu klesne jejich výkonnost, než je znova schladíš. To se stalo i dalším pilotům typicky, například Gaslymu. A myslím si, že až v momentě, kdy teda k té chybě došlo, tak si Russell už prostě řekl po té vší frustraci, a víš co, kašlat na to. Pustil to tam a pak si řekl, no nic, tak co, bude z toho 5-10 sekund, no tak ty tam za chvíli mám, když se jezdilo tempo o 5, 6, 7 sekund na kolo pomalejší, to je směšné úplně. Takže chápu to, komentoval jsem to slovy, kterýkoliv jiný den bych řekl, že proto nemám pochopení, pro takové chování, protože to už je
úmyslný, úmyslný plivanec do tváře vlastně pravidlům. Úmyslný prohřešek. A to nechceme vidět. Ale v kontextu toho, jaký závod tam Russell zažíval a jak absurdní byla celá ta situace s tou dvouzastávkovou taktikou a vůbec, tak jsem to vlastně, tady bych řekl, že lidsky trochu to pochopení mám. Přesto souhlasím s Fiou, že ten trest musel být exemplární, protože, jak jsem říkal v tom předchozím případě, tady oni museli jasně dát najevo, tak tohle ne, protože kdyby to neudělali, tak tam všichni začali jezdit rovně v ten moment. O to legračnější nebo ironičtější bylo ve finále skutečně to, že i přes drive-thru penalizaci Russell vyjel zpátky před Albonem, takže na tom stejně vydělal. A vlastně on to pak sám přiznal i s takovým jako, s takovou emocí, jakože neříkám to tady, že jsem jako na vás vyzral a ha, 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 ale jakože on vlastně řekl, je zvláštní, že i přes takhle přísný trest se mi to stejně vyplatilo, ale říkal to víceméně tónem, jakože já to takhle taky nechci dělat, ale měli bychom se na to podívat, protože je přece blbost, že i přesto mi to vyšlo. No jasné. Nemělo by mi to vycházet. To by bolo, keby to všetci takto mohli robiť. No a Albon vlastne po pretekoch pozval Russella na večeru a celú veci vysvetlili. Sú to kamoši z detstva, takže myslím, že to bolo celkom rýchle. Ale pre Russella veľká škoda, pretože prerušil 17 pretekovú šnúru na bodoch. Naposledy nebodoval ešte po diskvalifikácii v Lani v Belgicku. No ale George dostal otázku, že ako zlepšiť preteky v Monaku. A samozrejme, že žartoval, povedal, že každý pilot by mal mať v kokpite tlačidlo, ktorým zapne zavlažovanie na okruhu kedykoľvek v momente, kedy sa rozhodne, a každý jazdec by to mohol urobiť počas celého víkendu iba raz, a jedno či v tréningoch, kvalifikácii alebo v pretekoch. Dokonca opäť, myslím si, že zo žartu navrhuje to, aby sa v Monaku jazdili len kvalifikácie, jedna v sobotu, druhá v nedeľu, pričom oba dni by sa rozdávali nejaké body, že by sa preteky vôbec nejazdili. No a podľa Tota Wolffa by sa v Monaku malo stanoviť, okoľko môže pilot spomaliť, toto som už spomínal, aby to bolo ešte únosné, a takisto navrhuje, aby boli preskúmané možné zmeny vedenia okruhu a zaradenie nových častí. S tým súhlasí aj Christian Horner, podľa ktorého by to mohlo pomôcť. A akurát teraz som si ťukol na Instagram a tam mi vybehol post od Alexa Wurza, ktorý, potom si to pokojne pozrite, on tam navrhuje nejakú novú verziu monackého okruhu. Pavel, ty máš nejaký recept alebo nápad, čo by mohlo pomôcť Monaku? No jasné, tie veľké auta tam sú, ale o rok už budú zrejme o čosi menšie. O rok to inak môže byť riadny galimatiáš teda s tými novými autami, keď vlastne nevieme absolútne, ako sa budú správať na omnoho reprezentatívnejších tratiach. Plus aktivní aero, de facto dvojité DRS, no uvidíme, co to přinese. A plus ještě samozřejmě pohonné jednotky, 50-50 spalovací část a elektrická část, tak třeba to všechno dost zásadně rozhází, to by mohlo něco vnést. Protože jinak, já nevím, jestli to je řešitelné pravidlem, protože jako do pravidla nejde napsat nějaká zásadní divočina, která není stejná pro všechny. A pokud to, co vymyslíš, je stejné pro všechny, tak jsi pořád tam, kde jsi byl. A zároveň se mi nechce vést monackou trať jako někudy jinudy. Protože konec konců, když se člověk do Monaka podívá, tak všude kolem to jsou stejně úzké, někdy i užší uličky. A to, že to povedeme ještě jako jinudy, co tím získáme? Hlavně teď ta trať má určité kouzlo, ty zatáčky mají určitý charakter, mají historii, proto je samozřejmě milujeme, takže každá je něčím typická, každá je vlastně jiná. Hezky to před časem řekl Jeremy Clarkson. Člověk má pocit, že Monako funguje, protože je v Monaku, ale vy, i kdybyste tu trať vytrhli a dali ji někam prostě já nevím, travnaté prostředí, a ten profil by byl úplně stejný. Říká, tak pořád by to byla skvělá trať. A asi s tím souhlasím. A teď právě přemýšlel jsem nad tím, kdyby se ta trať vedla jinudy, už jsem před časem viděl nějaké typy, jakože třeba zrovna, jak ty máš za sebou tu fotku, když se sjíždí dolů k moři a pak přichází vlastně teď z toho pohledu, co tam máš, už ta schovaná pravotočivá zatáčka Portier před tunelem, tak tam, že by se místo dopravilo doleva, tam se absolvovala kus nějaká další část a vrátil by se zpátky. A teď
jak nezabít potenciál toho okruhu, kde všechno je ikonické tím, že to jenom natáhneš o rovinku, kde dojedeš kus ulice na kruháč, tam se otočíš a jedeš zpátky. To by přece bylo strašně divné. Neviem, bolo by to naozaj zvláštne, ale v tejto súvislosti, milí diváci, milí poslucháči, máme pre vás takú súťaž. Ivan Ole nám z Monaka priviezol taký suvenír, ktorý môže získať jeden z vás. Vidíte ho teraz na obrazovke, je to tento pohár. A ako na to teda? V popise videa a podcastu nájdete odkaz na môj príspevok na Instagrame. Dajte follow mne a Ivanovi Olemu a pod tento príspevok napíšte, ako by ste preteky v Monaku zlepšili vy. Odpovede môžu byť seriózne, vtipné, akékoľvek, jedna z odpovedí bude ocenená týmto pohárom. Takže smelo do toho, nejaké komentáre som tam už videl a budeme radi, ak ich bude pribúdať. Ja by som sa chcel ešte veľmi kratučko k Antonellimu. On vlastne na konci Q1 havaroval, zapričinil červené vlajky a štartoval 15. napokon finišoval 18. Je to jeho najhorší výsledok zatiaľ v F1, ale on tam zdržiaval tiež pole pre Russella. A Mercedes nebodoval vôbec prvýkrát od vlaňajšej Austrálie a aj po pretekoch vlastne sa Tota Wolffa pýtali, že ako to vlastne on vnímal celé to zdržiavanie a tak ďalej a povedal, že on tam, myslím, že na tlačovke vybral telefón z vrecka, vytiahol mobil, našiel tam textovku nejakú od Jamesa Vowsa, ktorý sa mu ospravedlnil, že jazdci Williamsu zdržiavali aj dvojicu Mercedesu, ale povedal, že on to chápe, že možno by urobil to isté. Samozřejmě, udělal. Ano. Udělal. To je totiž to, že jak jsme komentovali u pilotů Williamsu, oni kdyby to neudělali, tak to někdo jiný udělá jim. Presne tak. Takhle je to jednoduché. Presne tak. Dobre. A ty body za to jsou legitimní. Ty nemůžeš zahodit tím, že by si řekl, no, to není fér. Naozaj, oni tam nerobili, akože nemenili smer jazdy počas brzdenia, alebo chápeš, tam vlastne ani nie je kde meniť smer. Takže, poďme k Alpinu. V Monaku bol aj ambasádor Alpinu a niekdajší skvelý futbalista Zinedine Zidane, ale bolo tam extrémne veľa osobností. Franco Colapinto štartoval 18. Pierre Gasly 17. Colapinto s Gaslym nepostúpili z Q1 ďalej a pre tým z Enstou to bolo prvé vypadnutie v monackej Q1 v histórii. Takže naozaj zlá kvalifikácia. Napokon z toho pre Colapinta bolo 13. miesto a Jacques Villeneuve o ňom povedal o Colapintovi, že je to rýchly jazdec, ale aj jazdec, ktorý často havaruje a je otázne, ktorú verziu samého seba nám Colapinto ponúkne pri svojom návrate do F1 a pomôcť by mu však podľa Kanaďana mohli európske okruhy, ktoré pozná aj z juniorských sérií. No Colapinto, ja neviem, nejazdil veľmi dobre, minimálne. V pretekoch som si ho až tak nevšímal, ale v tých predošlých fázach obtieral sa o tie bariéry a aj tie časy boli dosť zlé. Já vlastně upřímně nechápu, proč je kolem Colapinta takový hype. Takhle, pořád mi přijde lepší než Jack Doohan, který je za mě strašně nemastný, neslaný. Ale Franco Colapinto ani ve Formuli 2 mě svého času nepřesvědčil. Jo, pěkně vyhrál na Imole, ale vlastně on do Formule 1, když mu Williams dal tu šanci, tak odcházel z 6. místa. To už byla docela pokročilá fáze sezóny. On tam taky nepatřil mezi tu absolutní špičku. Potom zazářil vlastně na Monze, když šel první víkend s Williamsem, tak ta kvalifikace byla fajn, než teda udělal chybu, ale všichni tušili, že má slušnou rychlost a chvilku to vypadalo dobře, ale pak těch bouraček bylo až. Podle mě snad měl ten účet dražší než Logan Sargent ve finále a tím pádem já pořád čekám na to, kdy přesvědčí. Já jsem vlastně od něj ještě neviděl úplně něco, co by mě přimělo si myslet, jo, tak to je ten vysněný pilot, který si zaslouží takový hype, jako jaký kolem mě. Já ho chápu, protože samozřejmě je ženský temperament a argentinští fanoušci, ale mně zatím nepřijde tak úplně jako fantasticky výjimečný. Jo, a ty přesně ještě takové ty věci, jakože lidi pak začnou říkat, jak on se podobá Senovi se zdením, což samozřejmě podobá. Áno, trošku mám pocit, že mu to všechno stouplo do hlavy. To sa musím priznať, že to som vravel aj ja a tiež som ako tak na chvíľku podľahol, že tomu hype. Ne, ja taky, ono to tak je. Ale už z neho triezviem,
Už z neho Ale triezviem, ale a som zvedavý, že čo ďalej, lebo s takýmito výkonmi myslím, že ani tí argentínsky sponzori mu nemusia zabezpečiť to hm, miesto. takhle, on je rychlý, ale je potřeba, aby trochu sklopil hlavu, nebyl Mhm. tak na hrušce a dal za to poctivou práci a vlastně jako ukázal pořádné výkony. Teď neříkám, že on se nepřipravuje, nebo že by tam poctivá práce vůbec nebyla, jo, ale chceme víc, tohle je málo, to nestačí. Ja sa ešte vrátim k Duhenovi, ktorého si spomenul. Ja si myslím, že je neférové, čo sa mu stalo, respektíve, že ho vymenili tak skoro. No, férové, neférové. Dal by som mu viac času, ale a zastal sa ho Jenson Button cez víkend, ktorý v debate s Davidom Croftom a Karunom Chandhokom povedal, že on by zakázal týmom výmenu pilotov počas sezóny. Najmä keď je výmena motivovaná najmä tými finančnými alebo komerčnými dôvodmi. Myslím si, že to je extrémny prístup, lebo to jednoducho nemôžeš zakázať. Hej? To je nezmysel. Ale Já bych vlastne řekl, no, prosím nás, oprostěme se od toho, že spravedlnost funguje tak, jak nám říkali ve školce. to je nezmysel. Takhle to na světě není. Kdy vám někdo v životě řekl, že život bude spravedlivý? A proč jste mu to věřili? To přece není pravda. Takhle to nefunguje. Ono se to neposlouchá dobře, ale jakože by bylo... Já nesouhlasím s tím, že to, co se stalo Duhanovi, jako není fair, protože tam neexistuje nějaké fair. Jako vy musíte být nejenom rychlý pilot, ale rychlí tam jsou všichni. To nestačí. Vy prostě musíte mít i něco navíc. Musíte fungovat i marketingově. Tým Formule 1, jeho provoz je strašně drahý a je to firma, která potřebuje fungovat. Jinak tu Formule 1 jezdit nebude. A pokud máte potenciál sehnat někoho, s kým to bude lepší, no tak to prostě uděláte. Kor ve Formule 1. A jasně, je to složité manažerské rozhodnutí, taky se pěkně můžete spálit, samozřejmě. Od toho jste velmi dobře placeným manažerem týmu Formule 1, to riziko na sebe berete, ale nějaké, že eh, nemůžeme ho vyměnit, protože prostě by to nebylo fér, vlastně nic takového neexistuje. To je nesmysl. No uvidíme, dokedy bude mať Briatore trpezlivosť s Colapintom, pretože vieme, že v Imole dosť vybuchol a Colapinto si vypočul svoje, ale myslím si, že stačí jeden dobrý víkend, alebo dva dobré víkendy a tá celý ten náhľad na Colapinta sa opäť vráti k tomu, ako sme ho vnímali hneď po jeho príchode do F1 ešte v Lani, kde sme presne aj ja som mal pocit, že wow, že toto by mohol byť nový Senna. Aj keď jasné, že je to asi výrazně prehnané. A nebo přijde prostě letní přestávka a vyrazí s ním dveře, taky se může stát, jo, ale prostě za mě, mě prostě Jack Doohan nepřesvědčil vůbec ničím. On jako, zase, on nebyl špatný, ale říkám, rychlí tam jsou všichni. Těch prostě najdeš spoustu. Ale já jsem tam neviděl nic navíc, i tak působil tak jako nemastně, neslaně. To je pravda. Jako jo, relativně vůči Gaslymu, on nebyl nějak dramaticky pozadu, ale já nevím. Já chápu, že to Alpin udělal, tam je teda samozřejmě jako potřeba si říct, že víceméně o Duhanově osudu bylo rozhodnuto ještě předtím, než vůbec do té sezony nastoupil, ale co, tak to prostě je. Tak to zkrátka je. No, a tam sú aj ďalší piloti, ktorí by sa možno chceli natlačiť na Colapintovo miesto. No uvidíme. Ale poďme k Pierovi Gaslymu. On štartoval 17. havaroval v 8. kole, to sme už spomínali po náraze do Cunodu, keď mu trošku ušla tá zadná časť pri brzdení do šikany Nouvelle. Potom v boxoch ani nedokázal zastaviť pri svojich mechanikoch úplne, pretože prakticky nemal brzdy, nemal funkčné a bolo to jeho druhé vypadnutie v sezóne po Gide. Takže toto nebol úplne víkend Alpinu. Nevím, či chceš něco. To nebyl, jinak takhle Gasly to si jezdí úplně fantasticky. Jasně. To je zase jeden z mých nejoblíbenějších pilotů v letošní sezóně, respektive je to pro mě jedno z největších příjemných překvapení, jak fakt dobře s tím Alpinem jezdí a přeju mu, aby se mu dařilo, protože ten mě baví. A ještě mi napadla, člověče, jedna taková myšlenka zpátky k tomu tématu fair, nefair, když tady zmínil tu myšlenku, že
týmy by neměly smět vyměnit pilota v průběhu sezóny. Tak to zkusím ještě jako vykreslit trošku víc do absurdna. A jestli by to směli dělat? Nemělo by tím pádem se i zakázat to, že by závodník sám nemohl od týmu odejít za lepším, To byla paska jedna. protože dobrý den Oscar Piastri, odchod od Alpinu. Áno. No. A tak to je podľa mňa úplne, že... A necháme vyset ve vzduchu, tuhle myšlenku. To je úplne utopia. To určite nie. No a Gasly naozaj, on je zatiaľ 14. v poradí, momentálne priebežnom, získal 7 bodov a ako jediný pilot zo všetkých tohtoročných pilotov Alpinu dokázal bodovať. Takže Gasly naozaj podáva dobré výkony. Veľmi krátko k Zauberu. Gabriel Bortoleto štartoval 16. a hneď v prvom kole sme ho videli v bariérach, nasledoval virtuálny safety car. Ja som si myslel, že pre ňo je to konečná, ale napokon z toho bolo 14. miesto v cieli, vyrovnal svoj doterajší najlepší výsledok v F1 z Číny. Nico Hülkenberg, fantastická kvalifikácia, 13. miesto, napokon 16. pozícia v cieli. Dobre, myslím si, že pre Sauber to nebola nejaká katastrofa na to, aké výkonné alebo nevýkonné je to auto. Tak 14. a 16. miesto, no. Tam je největší kontrast u Sauberu mezi tím, jak dobře ti jezdci jezdí a jak hrozně málo je to vidět. Protože samozřejmě to auto, my jsme teď u něj byli na Imole, člověk, když si jenom se podívá na ty tvary, je vidět, jak dneska už top týmy dotáhly každou křivku do absolutního extrému. A ten Sauber má na mnoha místech fakt úplně základní tvary, žádná velká propracovanost. A to oni mají de facto, už jsem to říkal několikrát, koncept podobný, jako má, co se třeba zavěšení týče, čili v podstatě jakoby koncepci rozložení toho auta mají podobnou jako McLaren a Red Bull. Tam je jenom prostě krásně vidět, že to samo o sobě nestačí. To, že to auto v základu nakreslíte, řekněme, okopírujete to, co dělá konkurence, pokud to nedotáhnete do nejmenšího detailu, no tak vám to prostě stačit nebude. Ale Hülkenberg s Bortoletem jezdí moc pěkně, těším se na ně u Audi. Áno, ja tiež som zvedavý. No a dnešnú boxovú uličku ukončíme netradične týmom Aston Martin. Premiéru v Monaku s týmom zažil Adrian Newey. Christian Horner o ňom povedal, že je rád, že ho vidí, ale nezabudol tak dodať, že v tej zelenej farbe vyzerá ako obrovský strašiak. Ambasador Astonu Pedro de la Rosa bol pozitívny, chválil nový veterný tunel, vraj korelácia je vraj dobrá, všetko sa vracia na pozitívnu vlnu a vlastne aj Newey Mediam povedal, že najväčší problém momentálne, alebo jedným z najväčších problémov je simulátor, ktorý vôbec nekoreluje s realitou. Podľa neho náprava potrvá asi 2 roky, čo je hrozostrašná doba takto. A tvrdí, že je to výsledok toho, že pred príchodom Strolla to bola malá stajňa, čiže ako Jordan, Force India alebo Racing Point, a že to jednoducho potrvá. A Newey hovoril aj o Verstappenovi, že ten podľa neho pôjde len do týmu, ktorý bude mať naozaj rýchle auto, takže oni jednoducho musia zapracovať, ako chcú získať. No ale to nie je žiadna novinka. Tam je hrozně vidět ta cílevědomost. To, že Adrian Newey má ty bohaté zkušenosti, ale hlavně ví, jak vyhrávat, ví, jak prostě má vypadat vítězný tým, vítězné auto. Neznamená to, že určitě s Astonem uspěje, samozřejmě garance tam není nikdy, ale on prostě ví, kde je ten cíl a jak se tam dostat. To je strašně důležité pro Aston Martin, v tom je ta jeho hrozně silná stránka, proč on je pořád jeden jako z té absolutní špičky a jak se říká, že dneska už to není úplně o individuích, tak on je jedním z těch mála posledních. Ne, že by on ta auta nakreslil sám, on se samozřejmě obklopí schopným týmem a umí ho vést a ta vize je strašně důležitá. To třeba se mi hrozně líbilo na Jamesi Vowlesovi, když přišel do Williamsu, přesně. Teď to jsou podobná slova. Taky přišel a říká, tady jedou na 20 let starých technologiích. Tady je potřeba překopat od základu to, takže potřebujeme aspoň 5 let. A strašně se mi líbilo, když vlastně komentoval to, že už když byl na námluvách vlastně se skupinou do Railton, tak jim tohle řekl jim, dobře, budu vám to šéfovat, ale potrvá to tolik, protože musíme předělat tohle všechno. A oni řekli, super, tohle chceme. A teď u Astonu je to vlastně stejné a líbí se mi, že on přesně umí dát tyhle ty velmi konkrétní kontexty. Přijde a řekne, tohle máte absolutně zastaralý a potrvá to tolik let, než to dostaneme na správnou úroveň. Protože
on už ti dá ten cíl a rovnou ti vytyčí tu cestu a vytyčí ti časový plán. To je super. To prostě potřeba. Pak už to je, pak pro spoustu těch, kteří tuhle vizi nemají, už je to něco, čeho se chytíš a už najednou víš kudy kam a víš jak. Ale Teším málo sa. lidí umí tohle definovat. Teším sa na budúcoročný Aston Martin, už teraz som zvedavý. Nečakám zázraky, ale som zvedavý, že čo Newey, aké riešenia ukáže svetu nový monoposta. Lance Stroll, poďme najprv k nemu, tak on v FP1 sa neuhol blížiacemu sa Leclercovi, ktorý do neho vrazil, spôsobil červenú vlajku a dostal trest, na štarte sa posunul o jednu priečku, potom v kvalifikácii zablokoval Gaslyho, tuším, a dostal ďalší trest, 3 miesta na štarte. V kvalifikácii skončil 19. a prehral 20. kvalifikáciu po sebe s tímovým kolegom Fernandom Alonsom. 20. Napokon finišoval 15. Ale zastal sa ho ešte cez víkend Newey, ktorý povedal, že Lance je o mnoho lepší, než si ľudia myslia. Tak teraz neviem, ako to čítať. Radšej to nebudem čítať nijak. Může být, jak jsem říkal, rychlí jsou tam všichni a on není pomalý. Konec konců sice prohrál další souboj s Fernandem Alonsem v kvalifikaci, ale A to je Fernando body Alonso. vozí on, že jo? Ne, ale body vozí Stroll, že jo? To zatím Astonu. No jasné. No, Fernando bol po piatku celkom pozitívny, videl viacero zlepšení, aj po sobote hovoril, že táto sobota bola pre jazdcov najvýnimočnejšia z celej sezóny, no veď mohol byť spokojný 6. miesto na štarte a vyzeralo to na body naozaj, mal to dobre rozbehnuté, ale v 38. kole vypadol po poruche, ty si už spomínal tie motory Mercedes a tak ďalej, tak tu sa to opäť potvrdilo. Je to jeho tretie vypadnutie v tejto sezóne, 80. v kariére mimochodom, čo znamená, že takmer 20% zo svojich všetkých pretekov nedokončil. Myslím, že je na čísle 409, z toho 80 krát vypadol. Zažíva najhorší vstup do sezóny od premiérovej sezóny 2001 z Minardi. Vtedy nebodoval vôbec, teraz už nebodoval v 8 veľkých cenách od začiatku sezóny. Po pretekoch ale povedal, že radšej si to všetko vyžerie ešte tento rok, ak ten budúci rok má byť jednoducho lepší. Tak ano. Tam je ta linka jasně vidět, prostě soustřeďme se na tu budoucnost, pojďme pomalu už tohle auto zakopat do historie. Je teda vidět, že upgradey zafungovaly a teď ta trajektorie Astonu je trošku lepší, má to vzestupnou tendenci, ale Aston bude muset nutně doufat v to, že změna pravidel přinese čistý list papíru a naprostý restart. Áno, a uvidíme, čo prinesie nová technická direktíva v Barcelone. Máš od toho, Pavel, ty nejaké konkrétne očakávania, alebo tu mnohí veria, že im to pomôže? Teda. Nemám, protože pořád platí to, že flexibilitu křídel nevymítíme, pořád platí to, že testování probíhá za statického stavu, takže pořád půjde najít cestu kolem, protože když se auto pohybuje, chová se jinak, než když stojí. Já si myslím, že lidi na tu direktivu sází podstatně víc, než jaký reálný dopad bude mít. Ale třeba se pletu, to je naštěstí to krásné, že vyhodnocování aerodynamiky se fakt nedá dělat bez hlubokých znalostí toho konkrétního auta, takže to se v podstatě nedá zhodnotit. A uvidíme. No tak uvidíme už tento víkend v Španielsku. Dnešná 14. tohtoročná boxová ulička denníka N na konci. Veľmi pekne ďakujem, že si čas opäť našiel komentátor projektu F1 na Nova Sporte, Pavel Fabry. Pavel, ďakujem ti veľmi pekne ešte raz. Rádo se stalo, zdravím všechny fanoušky, užívejte Formule 1. A opäť, milí diváci a poslucháči, nielen túto, ale aj ďalšie a minulé epizódy nájdete na YouTube, v podcastoch či v aplikácii denníka N. Lúči sa s vami Laco Urban. Majte sa pekne. Ahojte.